všimněte si, až to tedy poslechnete si, že jde o jakousi kombinaci literatury faktů, protože to všechno je pravda, žádná lež. A za druhé je to ale pohádka, protože je to nádherný, krásný, šťastný konec. V tom příběhu se vyskytují skuteční, konkrétní lidé. A mezi těmi konkrétními lidmi je plejáda slavných lidí a z nich jsou dva nejslavnější. Nejslavnější český zpěvák, nejslavnější český režisér. Já se trošku před váma stydím. No, já jsem trošku, mám takový pocit, že po vás teď hrozně toho moc vím. Ale tím vůbec nechci zjednodušovat tu knížku a ty lásky, které paní Martina popisuje, to vůbec ne. Myslím, že je obdivuhodný, s jakou jako pravdou z kůží na trh do toho šla. A proto to vlastně taky pro mě bylo tak moc zavazující a svazující a snažila jsem se to udělat co nejlíp. Nemůžete to posunout vejš, ten mikrofonek, ne ty, ale ten pan zvukač. Jo. Děkuji. Chtěla bych poděkovat paní Táně. Musím říct, že to byl hrozně zvláštní pocit poslouchat tu knížku najednou jiným hlasem, jinou intonací. Dokonce jsem se do toho tak vžila, že jsem si říkala, tak Táňa taky chodila s Karlem. Pak jsem si uvědomila, že se opravdu jednalo jenom o tak přesvědčivou interpretaci mého textu. A což mě přivádí k tomu, abych poděkovala dvou velmi důležitým mužům, a to je Karlovi, moc děkuji, moc si toho vážím, že jsi přišel i tvého přátelství. A kdo by to byl, kdy řekl, že budeme oba dva vydávat u Suprafonu, viď? A pak bych chtěla ještě strašně moc poděkovat mému milovanému muži, že byl tak strašně hodnej a kvůli mě dneska stál už o 2:30 odpoledne. Děkuji. Martina Formanová, skladatelka voňavého prádla.